Ahoj, tady Želvík, jestli vám zadašu tuto rozhry Keep Talking Nobody Explodes. Dneska se podíváme na modul jménem Time Zones. Časové zóny. Jednoduchý, docela intuitivní modul, ale má své úskalí, kterým vás může zmást. Vypadá přesně takhle. Je zde napsané nějaké Departure City, to znamená nějaké město, odkud odjíždíte. Potom nějaké Destination City, to znamená kam jedete, nebo letíte, nebo cokoliv takového. Je zde nějaký čas, který se nemění, který je buď ve 12 nebo 24 hodinové škále, pardon. A je buď AM nebo PM. AM znamená takové to dopoledne, takže od půlnoci do 12 hodin. PM je potom ta druhá polovina, je to tady pěkně udělané od 0 do 12 a tohle od 12 do 24. Jo, takže 23:59 je PM, je 11:59 PM. Jakmile by potom bylo 12:00, tak už je to 00 AM a tak dál. 24 hodinové znamená, že opravdu jako rozlišujete, že když bude PM, takže je to já nevím, je, kolik teď máme, pojďme se podívat na ten čas, nepotřebujete na Edgework. Máme tady 7 hodin a 10 minut. Víme, že tohle je na 7 hodinovkách, tady je to římsky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže máme na 7 hodin, hodinová, ta kratší je na sedmičce, delší je na dvojce. To znamená úplně 10 minut, protože víme, že z jedné čísice na druhé je to o 5 minut. 60 minut je hodina, je tady 12 čísel, 12, 60 děleno 12 je 5. Takže 5 minut znamená tady tohle, tento úsek je tím pádem 10 minut, protože 2x 5 minut. Takže máme 7:10. A teď je to 7:10, anebo je to 19:10? Je to dopoledne nebo odpoledne? Protože je to dopoledne, tak je to opravdu 7:10. Kdybychom to měli PM, tak musíme napsat 19:10, pokud je to 24-hodinový čas. Tím, že ten čas je ale, kdyby byl 12-hodinový, tak je to pořád 7:10. Jo? Takže vlastně jediné, kde je tady to důležité, tak pokud máte PM a 24, tak v takovém případě musíte přičíst 12 k tomu času, který tady je. Pokud máte AM, tak je prostě necháváte, co tam je. Pokud je tady 12-hodinový, tak prostě vždycky to bude, ta hodina bude menší než 11. Jo? Tak. Takže máme tady tohle a máte tady nějaký display, kam můžete psát. Vidíte, že se takhle přímo přepisují ty číslice. Vždycky jsou platné jenom ty čtyři, které vidíte. Takže sem si klidně můžete zapisovat svan, třeba kolik má resetů, postupně takhle jako nějakým způsobem a tak dále. A můžete to přepisovat, je to pak submit button, kterým to submitnete. Váš expert potřebuje vědět, co je vaše departure city. To zároveň chce vědět suvenýr, mimochodem. Co je vaše destination. Takže odkud kam? Odkud je departure? To je Brisbane. Kam? Na Beijingu. A najde si to. A jo, ještě potřeba vědět, kolik je hodin. Je 7:10, máme to AM 24 hodinové. Tak, tohle potřebuje vědět taky z toho důvodu, že to, že je teď AM 24 hodinové a na hodinách je 7:10, tak on z toho usoudí, že je opravdu 7:10 a ne 19:10. A pak to AM už může smazat, pak už je to jedno. A to, že ten formát bude 24 hodinový, to je důležité, protože to je i pro submit bot. Pokud bych teď skočil o 5 hodin dopředu, tak bude 12:10 na rozdíl od 0:10. Jo, takže pozor na to. Upřímně, co se týče nuly, tak nikdy se mi nestalo, jestli to bude 0 nebo 12 a rád bych to v tomto tutoriálu ukázal, tak uvidíme, jestli se to podaří nějak chytit. Když tak to dám do komentářů. Tak. Tak pojďme se podívat. Brisbane. Vidíme, že UTC plus 10. UTC je jako univerzální čas. To C, co teď je? Teď nevím, co je to ze zkratce. Každopádně je to univerzální čas. A je od toho univerzální časové zóny o 10. Časová zóna univerzální v Edinburghu, ve Skotsku. Tak ti mají tu univerzální časovou zónu. A tahle je oproti ní plus 10. Jakož má o plus 10 hodin. Já jsem tady rozepsal pěkně tady všechny ty časové zóny, všechny se všemi posuny, co tady máme. Takže my jsme tady. Aha, já to budu muset i tady takhle pěkně odtabovat. Až do konce. A proč to nefunguje? Tak, výborně. Takže my jsme plus 10, jsme tady. Takže from plus 10. A kam jdeme? Do Beijingu. Beijing, najdu si Beijing, je od UTC plus 8. To je tady. Tu. Takže teď se podíváme vlastně na té ose. O kolik políček v úvozovkách ve smyslu tady té osy zónové, o kolik políček musím popojit, kterým směrem, abych se dostal from starýma do tu.
From departure to destination. Vidím, že musím jít o dvě doleva. Doleva znamená odečítat, že jo, na ose x, která je orientovaná doprava. A takže jdu o 2 hodiny zpátky. A kolik? No dvě, protože jsem šel o dvě. Takže musím odečíst 2 hodiny. Je tam o dvě dřív. Takže to bude 5:10. 5:10 ráno bylo, teď je 5:10, teda bylo 7:10 ráno, o 2 hodiny dřív je 5:10 ráno. To se i ve 24-hodinovém formátu napíše jako 5:10 AM. Takže je 5:10. Takže řeknu mojemu diffuserovi, OK, dej tam 5:10. 5:10 jsou jenom 3 číslice, takže tam napíšeme první nulu, aby jsme přemazali tady tohle. 0, 5, 10. Dám submit. A tím je to solved. Všimněte si, že to napsané well done, místo departure destination, to protože mám na bombě suvenýr, který bude chtít departure destination vědět. To znamená, takhle si pěkně skryjeme. A teda napíšeme, necháme napsané, spíš bych měl říct. Tak druhé jsou z Buenos Aires do Bangkoku. Takže dáme druhý read. Máme from Buenos Aires do Bangkok. Bangkok. S tím, že je to 24-hodinový čas, máme PM a na hodinách vidím, že je necelých 5. Všimněte si tohle, pardon, začne přibližovat, až budík zaútočí. Je to před 5, ještě to není úplně na té 5, je to těsně před ní a tady je 10 minut do celé. Takže je to za 10 minut 5, neboli 4:50. 4:50. Pokud to chcete říct už přímo, vidíme, že PM je odpoledne, že jo? Tak můžeme říct, OK, je to 24-hodinový formát a je 16:50. Protože je odpoledne, tak přičtu 12. Že jo? Po 12 pak je 13, 14 a tak dál. Kdybych to šel ve 12-hodinovém formátu, tak je po 12, 1, 2 a tak dál. Takže myslím si, že to fakt bude jako 12 a nebude tam 0. Jo, jako kdybyste měli riskovat, tak napište radši 12 než 0, ale radši to zkusím ještě otestovat. No takže tohle je 16:50, jo, protože 4 plus 12 je 16. Tak, můžu smazat PM, protože to už víme. Tak, teď se jdem podívat do naší skvělé tabulky, kterou jsme si tady udělali. Tuhle předpokládám teda, že máte jako spíš v hlavě, jo, tady jako tohle. Já jsem mi tady, protože to tutoriál udělal, tohle byste nějak měli vidět v té hlavě, že existuje, že je taková nějaká osa. Tak když se podíváme na Buenos Aires, tak je to UTC minus 3, takže jsme tady. A Bangkok? Bangkok, prosím. Bangkok je UTC plus 7. Takže ať to vidíte, teď už to vidíte. Takže tu here. Dobře, o kolik musím jít a kterém směru? Musím jít doprava, takže budu přičítat. A o kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, to znamená přičtu 10 hodin, když přičtu 10 hodin, jsem na 26:50. Den má 24 hodin. To znamená, odečítám 24, pokud přesáhnu 24. Já teď si všimněte, schválně říkám takhle. Pokud by to bylo 24:00, tak bych to nechal do 24:00. Myslím, že to nebude 0000. To je to, co si teď nejsem jistý. Ale jakmile přesáhnete, tak určitě odečítáte 24. 26 minus 24 je 2, takže 2:50 ráno. Tam je 2:50 ráno, už další den. Ve 24 hodinovém formátu, ano, bylo ráno, takže pořád 2:50, nepřičítám nic, tím pádem napíšeme 2:50. To je naše odpověď, submit, solve. Souvenir se ptá, departure city, to je ta první, odkud, second, to je Buenos Aires. Destination city, to je to kam, v první v time zone, to je Beijing. A to je solve module, nebo solve bomb dokonce. Ukážeme si určitě ještě jeden příklad. Tohle už můžeme smazat. A ukážeme si trošku jako rychlejší způsob bez toho. Doufám, že teď nepředpokládáte, že se to řeší tak, že musíte si napsat tady tuhle celou osu. To nemusíte teda určitě, jo. Spíš byste to měli vidět v hlavě a prakticky můžeme to docela jednoduše napsat. Jo, odvodíme to, doufám, že mám dvě time zones. Mám dvě time zones. Tak si to odvodíme. A ten vzoreček a podle toho vzorečku to pak můžeme počítat jednoduše. Takže první time zone jsou. Máme. Vidíte, že je skoro 12, ale ne ještě úplně, takže je 11:55. Jdeme z Quito do Praje. Máme AM, takže opravdu je to 11:55. A je to 12-hodinový formát, to je důležité vědět. Máme 12-hodinový formát, takže pokud přibude 5 minut, tak už bude 12:05, to znamená 0, vlastně 0:05. A zase přicházíme do toho, jestli tam bude ta 0, nebo tam bude 12.
Tady mě zase připadá, že by měla být nula. Tak nevím. To mě máte trošku. Každopádně jdeme z Quito. Pojďme se podívat, kde je Quito. A sice jsme měli tady i country, ale to je jenom pro zajímavost, není to vůbec důležité pro ten modul. UTC minus 5. Takže to je from. A Preya. Je UTC, tady to nejde moc vidět, ale když si to takhle pěkně označíte, tak ta šmouha s tama zmizí. Takže UTC minus 1. Dobře, to je tu. Takže vidíte, že máme jít o 4 doprava. Raz, dva, tři, čtyři. Jak vykouzlit z čísel minus 5 a minus 1, jak vykouzlit 4? Když se zamyslíte, tak vlastně je to, že odečítám od toho, kam jdu. Takže destination time. Když odečtu departure time, ve smyslu tady těch plusů a minusů, toho, vzhledem k tomu UTC, je to všechno relativní čas. Takže jako, měl by tady spíš relative time. A relative time. Tak dostaneme ten celkový posun. Teď to napíšu česky z nějakého důvodu. Nevím, proč jsem to psal předtím anglicky. Takže dostaneme ten posun, o kolik se máme přidat. Když to bude záporné, znamená to, že odečítáme, když bude kladné, tak přičítáme. Takže tady to můžeme udělat jednoduše. Máme minus 1, OK. A od toho máme odečíst minus 5. Minus a minus dá plus, takže to je minus 1 plus 5, což je 4. Já tam schválně napíšu plus 4, což mi říká, mám přičítat 4. OK, dobře, budu přičítat 4. Máme 11,55 plus 4 je 15,55, ale pozor, máme 12 hodinový formát, takže odečítám 12, pokud přesáhnu 12, to znamená, bude to 3,55. 3,55 je to moje řešení, protože je to 12 hodinový formát. Solve. Pak do toho pořád můžete dál psát, můžete pořád, aha, já jsem tam nedal nulu, můžete pořád dávat i submit, je to v pohodě, pokud tam dáte submit špatně, jako třeba 15,55, tak vám to dá strike. Tak. Tak to byla moje první. A moje druhá timezone, kterou tady máme, tak je čas 12.15. Ha, teď pozor, máme AM, to znamená, je to od půlnoci do těch 12 a je to 12 hodinový čas. To znamená, teď je vlastně 15 minut po půlnoci, je 0.15. Takže to píšu z nulou, protože tak mi to přijde tady ideálnější, když je to po půlnoci. A je to ale 12-hodinový formát. Tak. A jdeme teda spray znovu, tentokrát, nebo spíš tentokrát z. A chceme ale do São Paula. Takže já tady, kde bylo tu, tak přepíšu na from. Tady to smažu. A São Paulo si najdeme. São Paulo, to je minus 2. Takže from minus 2, ne, tu minus 2, from minus 1. Já se dívám dobře, ještě jednou, kde je ta preja. Ano, proto to minus 1. Tak jo, použijeme tady ten náš klasický vzoreček. Já jsem to teda udělal už i tady, ale zkusíme, že fakt jako funguje. Destination je minus 2, to je to druhé, a odečteme od tohoto první. To znamená minus 2 plus 1 mi dá výsledek minus 1. To znamená, musím odečíst jednu hodinu. Což vychází, mám jít o jedno doleva, odečíst jedna. Jo, takže tohle ten vzoreček, který používejte, ten vzoreček se odvodí velmi jednoduše na základě toho, že máte tady tohle v hlavě. Teoreticky není to jenom o tom naučit se vzoreček, je to intuitivní. A když se nad tím zamyslíte, je to všechno intuitivní. Je tady jediný problém nenechat se zmást. Když vidíte plus 8 a plus 9, tak to neznamená, že máte přičíst 17. Znamená to, že se máte podívat na rozdíl na té ose 8 a 9, plus 8 a plus 9. Rozdíl je plus 1. Všimněte si rozdíl tím pádem ve smyslu to druhé minus to první. Je to takový ten klasický rozdíl fyzikální. A to znamená to, co to druhé minus ta minulost. A potom teprve udělat ten posun rozdílový. Kdybychom měli minus 11 a plus 8, kde minus 11 je to první, tak to neznamená, že mám odečíst 3, ale znamená to, OK, jak daleko je od sebe minus 11 a 8. No, 19 políček. A kterým směrem? No pokud mám jít z minus 11 na 8, tak musím mít 19 políček doprava, to znamená plus 19. Když použijeme náš vzoreček, 8 plus 11 je 19. Jo? Takže na tom to vlastně celé stojí. Super. No, takže odečteme jednu. Když odečítáme jednu, měli jsme 0,15. Když odečtu jednu, tak se dostanu do minus 1.
Teď musím tím pádem přičíst buď 24, anebo 12, podle toho, v jakém jsem časovém formátu. Já jsem v 12-kovém, takže přičtu 12, takže to bude 11. Kdybych byl v 24-hodinovém formátu, tak vím, že teď 11 večer, takže je to 23. Jo? Protože, že jo, byl jsem 15 minut po půlnoci, hodinu předtím bylo 3 čtvrtě hodiny do půlnoci. Ale protože píšeme v 12-hodinovém formátu, tak to bude jenom napsáno takhle, jako 11.15 PM, ale to PM tady nikde nemačkáte, jo, takže to napíšete prostě jako 11.15. Když napíšu 11.16 jako chybu, dostanu strike, ale nic se nezmění. Takže pak se můžete normálně opravit, pokud se nemiskliknete tak 30krát jak já, na 11.15 a to bude teprve solve. Souvenir, departure city v první, departure to odkud, to je Quito. Druhá, departure odkud, to byla Preja, když se překliknete to špatně, zabliká vám to, ukáže vám to, kde to bylo správně a to bude solve. Já myslím, že tímto se s vámi můžu asi rozloučit. Říkám, co se týče toho, jestli tam psat tu dvanáctku nebo nulu, tak psal bych tam, já jsem to už několikrát změnil, dvanáctku bych tam psal určitě, pokud je to odpoledne a je to 24-hodinový formát, pokud je to půlnoc, jako 24, a je 24-hodinový formát, tak už to je to, co jsem na vážkách. Pokud jsem ve 12-hodinovém formátu, tak bych nikdy nepsal číslo větší než 12. Takže bych tam psal asi 0. Ale, takže doporučuji nepsat 12 a 24, ale psat místo nich 0. Každopádně nejsem si jistý a nikdy se mi to nestalo. Pokusím se nějak udělat bombu, kde se to stane a napíšu vám to do komentářů, připnu to tam, takže tam si to přečtěte. Tak jo, pokud to tam ještě není, tak to znamená, že to video teď vyšlo, já jsem se k tomu ještě nedostal, ale přijde to, nebojte. Tak, tímto vám moc děkuji za shrnutí toho videa. Pokud máte jakékoliv otázky, komentáře nebo cokoliv, určitě je nechte dole. Pokud nemáte ještě odběr, tak určitě dejte, pokud chcete vidět tyto tutoriály častěji. A já se s vámi rozloučím, tohle byl Želvík a mějte se moc hezky, ahoj!